Strana 52, cvičení 6. Vidím tady takový mini testík, no tak se do něj puste. Na chvíli přerušte video a potom se na něj podíváme společně. Hotovo? Zakřížkováno? Tak, rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak, desetinásobek čísla 100 je tisíc. Deseti násobek čísla 101 krát 1, 1, 3, jasně, tisíc. Podíl čísel 8 a 4 je liché číslo. Tak, víme, co je podíl. Jo. To je výsledek čeho? Sčítání, odčítání, násobení nebo dělení. No, dělení. Takže 8 děleno 4 rovná se 2. A to teda liché číslo není. 38 460 je čtyřciferné číslo. Cifra a číslo je i nula, tohle je pěticiferné, takže tady taky není pravda. Nulou násobit nemůžeme, ne. Něco krát nula, no teď to je nesmysl. Tak, tohle je můj názor a je správný. Takže, jak jste na tom byli vy? Kolik správných? Všechny? Tak to jsem rád.